programu, ale nevím, jestli jste si všimli, ale vyhlásili jsme dva roky cena Ekopublika. Ten název jsem tady myslel já, tak se ti za političku, ale ten obsahuje se Aleš Mácha, který je zároveň hlavním koordinátorem. Jako, jestli bys tam mohl dát, jestli máš tam web ekopublika.cz, a je to při příležitosti ekofilmu, který se předává v Brně, ta cena ekofilmu, tak se udělují cena ekopubliky. A myslím si, že je možný, kdyby byl zájem, tak aby byla spolu organizátorem nebo spolu udělovatelem. To stačí to domluvit Aleše. Ale hlavně, proč to tady říkám, protože lidi, kteří tady sedí, jsou lidi, kteří ty články čtou a jsou schopní ohodnotit, zda je to blábol, nebo velmi dobrý článek. Jestli byste prostě za ty nominaci za Lovenský rok, jsou samozřejmě hotový, ale to, že tak jak jste si články načetli, nebo se tím postupně dostanete, jestli byste nemohli na zde uvedenou adresu nebo přímo Alešovi Máchlovi poslat jako nominaci. To znamená, pokud ten článek na internetu v elektronické podobě, ten podcast, pokud není, tak jako kopii stačí černobílou prostě toho periodika nebo toho článku, toho periodika. Všichni asi tušíme, že s tou popularizací velmi špatný, a když nějaký novinář je natolik šikovný, že to je schopen napsat. Samozřejmě je to pro denníky a týdenníky, není to pro odborní časopisy, to nemá jsem tam z živý nebo z Veroniky nebo z takovéhle periodiky, které jsou už primárně určený. Je to spíš články, které jsou určený širší veřejnosti na denníky a týdenníky. A teďka se týká třetí roční, takže když byste na něco přišli, tak nezapomeňte nominovat. Děkuji. Výborně, díky, to je důležitý, to skutečně. A teďko, Jirko, kdyby si nám teda Dobře, já jsem teda prosím ve svém povídání tady zase velice trapně přehledl naše pobočky, takže ještě bych řekl to, že máme 4 pobočky, z toho 2 fungují aktivně, východočeská a českolipská. Jedna pobočka, což je jihočeská, spí a vzdychá, že nemají čas. A potom máme karlovarskou pobočku, která vlastně tak nějak žije úplně samostatným životem a posvědčeného moc nám nedává zprávy, co vlastně dělají. Tam byl pobočník, jak se jmenuje? Jo, on dělal náměstka primátora jednou dobu dokonce. Pavel. Nevím, jak dál. A přijel vlak. Bohužel jako... Jo, peče psa a nebylo to jako zjedně jako úmyslný. Byl jako zelený, byl dokonce. A od té doby prostě ta pobočka, tam byly prostě nějaké věci a oni dokonce prostě měli tam problémy finanční v tom, že tam někde něco v chepu nějak prostě si něco pronajali, ale vlastně o tom ta pobočka nevěděla a teď se s ním o to tak. Takže tam mají problémy, ale tak. A ještě teda máme tady aktuality, které nám vycházejí a do kterých jaksi, když nejlépe, když někdo na adresu aktuality@zavináč.cz pošlete něco jako úvodní věta plus odkaz, tak to tam s radostí dám. Někdy zítra, pozítří vyjdou další. Zapomněl jsem na pobočky další. Když jsem řekl dvě aktivní, jako ale Hradecko si to mám. Jo, teď jo, východočeská. Já jsem to neřekl, jako. Řek. Východočeská zastoupena svým předsedou Mirkem Petrem. A českolipská zastoupena dnes paní Marii Čejze, členkou a mluvčí. Takže já budu teďka povídat a zkusit to povědět velice krátce, co se vlastně děje, nebo co se dělo za... Samozřejmě je to takový úplně letem světem. V oblasti environmentálních nevád v Evropě
environmentální nevládní organizace v Evropě hrají zvláště v té západní Evropě docela důležitou roli už mnoho a mnoho let. Já se soustředím tak přibližně na tu dobu, co nějakým způsobem se do toho zapojit, to znamená od toho převratu. A první je vlastně proces životní prostředí pro Evropu. Proces životní prostředí pro Evropu byl právě zahájen vlastně konferencí Environment for Europe v Dobříši v červnu 1991 právě z iniciativy Josefa Vavrouška, ale i právě už na této první konferenci jasnou součástí té konference byla účast nevládních organizací a bylo tam vlastně tři sekce a ta prostřední sekce, která se týkala lidských hodnot, tam byl vlastně kulatý stůl, kde ty ministři seděli vlastně rovný s rovnými vlastně s těmi členy nevládních organizací a diskutovali. Tenhle ten proces pokračoval konferencí, na začátku to byl dvouletý cyklus, ještě musím podotknout, že toto jsou konference UNECE, to zná Evropské hospodářské komise OSN. Evropská hospodářská komise OSN se vyznačuje tím, že podle ní Evropa zahrnuje i Spojené státy a Kanadu, Izrael a celý bývalý Sovětský svaz. Takže je to taková trošku širší Evropa. Jo? Což na jednu stranu dává smysl tomu, že vůbec tenhle ten proces pokračuje, protože jinak prakticky dneska už by to byl proces jenom Evropské unie, jo? S pár přidruženými státy. Na druhou stranu to jsou potom různá ty specifika. Takže myšlenka byla, že vlastně vždycky proběhne jedna konference na západě a jedna na východě, což bylo v roce 1993 konference v Lucernu a poté konference v Sofii, kde je účast v Sofii, vlastně vždycky na každé té konferenci ta účast těch nevládek byla docela výrazná a nevládky tam mají vždy vlastně tvoří delegace, kromě toho, že jsou u svých národních delegací, mohou být, tak jsou delegace, která je tam brána na úrovni národní delegace. V roce 1995 mimochodem na konferenci byla za Německo ministryně životního prostředí, která se jmenuje Angela Merkelová. A ještě na tom, tam jenom tak zaspomínám krátce, že tam někdo z nějakého toho Kazachstánu, Uzbekistánu, nebo co tam měl, úplný nesmysl jako nějaký ten. A paní Merkelová ho plynulou ruštinou zastavila, jako jestli chce mluvit k věci, tak ať mluví k věci, a jinak ať mlčí. Jako. Takže jako. Asi nejzajímavější účast vlastně byla nevládek a největší úloha byla na konferenci v Aarhusu, která byla nějak tak jako taková konference, která teda opravdu bylo to prosazení těch nevládních organizací, protože tam byla přijatá slavná ruská úmluva, která byla opravdu tam slavnostně přijatá se sborovým zpěvem na konci. I české nevládky tam byly zastoupeny asi 10 lidmi tenkrát. Plný mikrofon jsme tam jeli jako, neviděli jsme kudy a tak, ale dorazili jsme tam, ale potom se tenhle ten proces... To bylo za Bursíka, bylo to vlastně v době voleb, takže jsme tam přijeli, sledovali jsme, jak dopadly vlastně ty volby relativně dobře. Pak já jsem odjel do Norska, kde jsme neměli žádné zprávy, přijeli jsme zpátky a dozvěděli jsme, že je opoziční smlouva a že je to úplně jinak. Jako. Tak pokračovalo to dál vlastně konferencí v Kyjevě. A já teda to vyjmenuji, 2003 Kyjev, 2007 Bělehrad, potom Astana, 2011 a 2016 Batumi. Ty nevládky tam vlastně stále hrají úlohu, ale
celý vlastně ta váha té konference se hodně posunula na východ, řekl bych až na východ od hranic Evropy teda. Jo. Takže v tom Batumi vlastně kromě několika lidí už to vlastně převládly tam nevládky, které jak si mluví ruštinou, a i ty zájmy se hodně jako míjí tím, co vlastně tady vlastně evropské, z té klasické Evropy ty nevládky chtějí. Byla snaha, že to zase bude převedeno právě na tu skutečně celoevropskou úroveň, tím, že vlastně k 30. výročí se ta konference by měla konat v Česku, ale byla i ta myšlenka toho Československa teda, jo, že to je částečně na Slovensku. Ale zdá se, že to momentální garnituře nemá jakoukoliv šanci na to, aby to prošlo. Takže, a nikdo vlastně ji ani nechce pořádat, takže zřejmě ta konference se pořádá na normálně v sídle OSN v Ženevě, v tom Paláci národů, protože to je standardní postup. A i když jsem do dneška vlastně členem té koordinační rady těch nevládek, tak musím říct, že vůbec netuším v podstatě, co se tam děje, to spí takovým způsobem, že tak. To, co je asi podstatnější, je dneska i pro nás to, co se děje na úrovni Evropské unie, kde ta úloha těch nevládek zase je výrazně jiná než tady a v civilizovaných zemích. Nevládky považují za většinou ty ministerstva životního prostředí jako za někoho, kdo je podporuje. I když je kritizují třeba, tak tu kritiku, většinou je to kritika, která vlastně to ministerstvo pod různými tlaky musí něco ustupovat, takže ty tlaky z těch nevládních organizací většinou bere jako vlastně podporu, jako tlak z druhé strany. Existuje vlastně a v dnešní době 10 největších environmentálních sítí v Evropě, které nějakým způsobem se zapojují právě do toho tlaku na ty bruselské struktury, ať už je to teda Evropská komise, Evropský parlament. A mezi těmi 10, teda já bych je možná tady pojmenoval, sítí Bakewatch, je první BirdLife, je druhá CAN, což znamená Climate Action Network, klimatická sítě, třetí European Environmental Bureau je největší síť, kde právě já jsem vlastně v tom řídícím výboru dneska v tom EIB je 151 organizací a je to nějak, když se to vezme na členy, protože je tam třeba německý bund, tak těch členů je asi 10 milionů dohromady, jo, takže další jsou Friends of Earth, Greenpeace, Heal, to je Health, Environment and, nevím teďka, Nature Europe, což jsou taková hodně levicová organizace, Transport and Environment and a WWF. To jsou organizace, které vlastně i zase spolu jsou koordinovány v rámci takového neformálního sdružení, které se jmenuje Green Ten v tom Bruselu. A celkově se zdá, že přeci jenom ten tlak celkový, nazveme to lobbyingem, tak v tom Bruselu nějakým způsobem funguje. Jen tak, protože když se bavíme o tom, třeba v tom EIB, kde teda do toho kus vidím, tak tam dokonce je několik kaus, kde se to EIB soudí s Evropskou komisí o některé environmentální kauzy. A přitom to EIB je financováno ročně částkou, myslím si, že je to 700 tisíc eur od Evropské komise. Jo, takže to, kdy vám dneska říkají, že prostě nemůžeme financovat organizace, které prostě jsou proti nám, tak to je opravdu přístup, který je tady
východoevropský, ale na tom, v té západnější Evropě je to normálně součást toho, oni vyslovují svůj nezávislý názor, používají k tomu svoje nástroje a nemůže tím být podmiňováno financování. Takže to jsme trošku někde jinde. Ten vývoj toho EV třeba je takový, že opravdu to EV dále roste. Ono vlastně do sebe zahrnulo některé další sítě. Především jaksi velký rozvoj byl tím, že do toho vstoupil Amped, což bylo, ono to mělo složitý název a asociace... Združení lidí severu, udržatelný rozvoj. Tak. Zatímco předtím to EIB bylo zaměřeno vlastně úzce na tu Evropskou unii, tak tímhle tím tam vzniklo vlastně ta část, která je pak zaměřená i na tu celosvětovou politiku, což se zobrazuje dneska tím, že to EIB velice vážně pracuje na SDGs, na těch cílech udržitelného rozvoje a podobně. Co je třeba zajímavé, že ten sekretář generál, ten generální tajemník toho EIB má přístup na tu radu ministrů životního prostředí jako jediný zástupce nevládek a má tam prostě stejná práva jako jiný minister, tam může prostě vystupovat jako každý jiný minister a je brán zcela vážně, jo. Tak, jako 5 minut ještě. Já si myslím, že já už tím skoro končím spíš. Ne, já nechci. To nevadí, musíš koupit ještě 5 minut. Ne, musíš. Spíš, jestli ještě k tomu někdo má. Tak, máte někdo z otázky k tomu, teda Jirka ušetřil 5 minut. Z českých organizací vlastně jsou v EIB Arnika, Stůž a Zelený kruh. Přes Zelený kruh jsou tam vlastně všechny členské organizace Zeleného kruhu. A za Slovensko teď... Centrum pre trvalo udržatelné alternativy. Problém je, že Daniel jako tak, jak on se snaží jako odhmotnit ty bordy, takže jak odmítá léta, tak do toho Finska se mu třeba nepovedlo doplavat. Jako, Mohl se Ruska. Ne, ono se dá s toho tady tím trajektem, ale je to fakt jako už hrozně daleko. Ta struktura těch organizací, které jsi vyjmenoval, takže jako jste zastřešující, já teda můžu pomoct se rozumět. Ne, tady to Green, tam je vlastně 10 různých sítí. A oni jenom spíš neformálně koordinují v tom Bruselu některé své kroky. Ale prostě máme Greenpeace, který má své zásady, který třeba zásady odmítá státní financování. Jo. Takže to si jede po své linii, vyhlašují si svoje. Z toho Green Ten, třeba společný dokument opravdu byl právě ten manifest těm evropským volbám, na kterém se usneslo všech těch 10 sítí. Jinak často prostě vyhlašují některé věci, třeba EIB a ten Climate Action Network, nebo tak. A prostě těch 10 velkých sítí jsou vlastně úplně samostatný. Jo. Jedna ta sítě EIB, jo, což je teda vlastně Evropský environmentální byro, ale to byro je u nevládek divný název. Jmenuje se to tak, byla snaha. Rozumím, že si říkáš ty zkrátky EIB. Ne, já se omlouvám samozřejmě. Čili já jsem ti to tak celý. European Environmental Bureau je prostě tahle ta síť, jsou tam členské organizace, platí normální členské příspěvky, pak na to přispívají různé státy. Jistuž platí. Jistuž. Kancelář má dneska asi 30 lidí, kteří tam pracují a opravdu tam třeba politickou analýzu toho vývoje a tak, jako ty lidi jsou hrozně šikovní a pracovití, takže má své pracovní skupiny pro různé problémy, ať je to právě ty SDGs, jako ty cíle udržitelného rozvoje, odpady, biodiverzita. Těch pracovních skupin je dohromady asi z
vzduch, 15 určitě pracovních skupin, ale takhle nevymenuju z paměti, jako jo. Tak, Maňo, já bych tomu možno si trošku zabudol povedať o tej úlohe Európskeho ekofóra. No. Sa tie stužky angažujú obidve, ale to je taká polovirtuálna štruktúra, ktorá sa ako tak prebudí. Ty si to vlastne naznačil bez toho názvu, takže môžeš povedať vlastne, že tak, že som taký košíková ruženka, že ani ty sám nevieš, čo sa tam deje. Ale je to tým, že oni sa zobudia vždy tesne alebo nejaký rok pred tou ďalšou panevropskou konferenciou ministrov životného prostredia, potom majú nejaké prípravené predtýmte, niekde spravili také príprave, nejaké programové dokumenty za tie členské organizácie, ktoré potom budú presadzovať na tej TOP ŽIŠ plus. Takže to je taká platforma, ktorá nemá právnu subjektivitu, vždy sa musí k niekomu prifariť, keď aby získali ani grant na vôbec organizovanie toho, tej účasti vymovovaného potom na tej ktorej ministerskej konferencii. To, co říká Maňo, je ještě příliš růžový obraz. Tak to bývalo, tohle Prakticky prostě na té poslední konferenci v tom Batumi měl být zvolený nový, jako by ten řídící výbor a tak. Jak se to jmenuje ještě jednou? Evropské ekoforum, tak je to. European ekoforum. European ekoforum. Jo. Ale tam jsou dvě dámy, které si to nějakým způsobem tak nějak přivlastnili a vznikly tam různé spory právě jako skoro ty východozápadní, takže opravdu v podstatě teďka od toho Batumi se nic neděje, jo. A jestliže se prostě otázka je, kam celý ten proces vlastně bude dneska směřovat. No, žádné nové, vlastně předtím byly přijímané různé ty dohody. Na těch posledních ministerských konferencích vlastně už byly přijaté, třeba v Astaně byla přijata jako největší ten byl, jak se to jmenovalo, Zelený most, Green Bridge, který tam vlastně teda Astana, pozor, Astana už není Astana, jo. To se zase jmenuje. Astana se jmenuje Vika Narasultán podle křesního jména bývalého prezidenta, jako. Jo, ten Zelený most se nikdy nerozeběhl, to byla prostě jako Kazachstán, že bude tam řídit celou tu část Asie a to nějak jako zkrachovalo. Ještě píkošku Astaně možem, že otvárací ceremoniál byl drahší jako celá domčíská konference. Tento vývoj je zaujímavý, možná že ten smeruje k drahníku, lebo také množstvo peňazí, pokud to nějaká diktatura typu Kazachstán nerobí, která si na to chce urobit obrovskou reklamu, tak není šance to už dostat do nového úrovni. A je to aj taký nesmyselný, jo, že napívali někde pomalý stanov do Břiši, však já to pozitivně hodnotím a tu nás najdrahší hotel odbýval. Já jsem jenom Bělehradu a musím teda přisvědčit, že ten východ tam, to je tragédie, prostě v té ruštině zvlášť, to byly ty fráze, které my jsme tady slyšeli tehdy těch 30 let nebo kolik to bylo zpátky. Jo, to tam prostě zaznívá z těch ministerstev, kdy se tam oni chlubějí a to je to hrozný, jo. A bohužel ten proces teďko, tím, že ty západňáci od toho dost tak jako prostě už nemají takový zájem, protože vidějí, jako, že se to nějak rozprácí, tak není jasný, kam to půjde dál. A to je jak na té úrovni tý ministerský, tak je to bohužel, jak je vidět i na téhle úrovni nevládní, kdy ty nevládky vlastně tady je ten trošku střet mezi tím postojem těch západních a východních, ale nerad bych to víc už rostl, protože už jsme vyčerpali čas. Tak jak dělám kvalitou vzdělávání, tak vlastně by byla dekáda OSN pro vzdělání, pro udržitelný rozvoj, kde byly nějaké věci, které ty státy měly přijmout. No, jaké státy myslíte, že první ohlásily jako totální splnění? Kazachstán, Uzbekistán a tyhle ty státy. Tak. Němci, ty měli veliký problémy to plnit, jako, ale tyhle ty státy žádný. Ty ne, ty prostě všechno jsou jako dělí, jako to plní se na 110%, jako zastará. Jo, to tam bohužel.